V tomhle videu vás provedu naší výrobou a zároveň cestou, kterou putuje zakázka od zahájení výroby až po závěrečnou expedici. Tak jdeme na to, pojďte se mnou. Na zakázku vyrábíme široký rozsah reklamních produktů od jednoho kusu až po několika tisícovou sériovou výrobu. Vyrábíme vlajky všeho druhu, interiérové i venkovní, velmi oblíbené beach vlajky, PVC i polyesterové banery a mnoho dalšího. Snažíme se, aby většina z našich materiálů byla ekologicky recyklovatelná. A proto máme v nabídce jak vlajkoviny, tak baneroviny z ekologického a recyklovaného materiálu. Produkty na zakázku zvládáme odesílat už do týdne od potvrzení objednávky. Máme totiž velkou kapacitu výroby. První a stěžejní část výroby je příprava a korekce dat do tisku. Grafici plánují zakázky tak, aby vzniklo co nejméně odpadního materiálu a cena výroby tak zůstala co nejnižší. Jakmile je korekce hotová, zakázka se zařadí do fronty na tisk. Podle výběru materiálu a tím určené technologie tisku putuje do jedné z 9 tiskáren tady za mnou. Neustále se vyvíjíme a technologii tisku se snažíme mít tu nejlepší, co aktuální trh nabízí. Protisk je 100%, to znamená, že přední strana i zadní strana vlajky je stejně barevně sytá. Po tisku je třeba materiál oříznout na přesný požadovaný rozměr. To má na starosti plně automatizovaný laserový nůž. Avšak ne všechno ve výrobě se dá plně automatizovat. O dokončení a šití konfekce se starají naše šikovné švadleny. Je to poctivá ruční práce. Hotová objednávka se zabalí a posílá zákazníkovi v nejkratším možném čase. Pokud vás zajímá více detailů o produktech anebo výrobě, neváhejte nás kontaktovat. Rádi poradíme a zakázkovou výrobu podle vašeho požadavku realizujeme.